Hi, I'm Daryl Cagle, MSNBC.com's cartoonist. I'm talking to Stepan Mares, the cartoonist for Reflex magazine in Prague in the Czech Republic. Stepan has just won his lawsuit in the Czech Supreme Court. He was being sued by the wife of the former Prime Minister, who Stepan drew while he was the Prime Minister, having sex with his wife, and the wife did not like this. This was his second blonde trophy wife. And Stepan, I wonder if you could give us some background on your cartoon and tell us about the court case. Bylo by možné poskytnout nějaké informace o tom soudním procesu a informace o tom soudu samotném. Mm-hmm. No, paní Petra Paroubková tehdy byla před volbami v roce 2010 těhotná. Všude to vyprávěla, všude v novinách, v časopisech a tak dále. Vlastně dělala svému muži politickou kampaň. So before 2010 Czech elections, Mrs. Petra Paroubková, the wife of the Prime Minister, Mr. Paroubek, was pregnant, and she was going into media, hopefully pushing for the campaign for the Prime Minister at that point, and she was often advertising that she was pregnant. Já jsem nechtěl znevažovat ani si dělat legraci z žen nebo z jejího těhotenství. V žádném případě. Jenom nás s kolegy z časopisu napadlo, jak asi k tomu těhotenství došlo. It was absolutely not my intention to make fun of pregnancy. It was not intention to make fun of women, but we were just watching this political campaign, and we were thinking about how this pregnancy actually happened. K těhotenství většinou dojde proto, když, nebo takovým způsobem, když teda dva partneři, nebo partner a partnerka, dva lidé různého pohlaví mají spolu sex, tudíž ten sex je znázorněn v komiksu nebo v kresbě, kterou jsem udělal v černém okénku, kde jsou citoslovce vrzání postele. When obviously pregnancy happens, it happens after two people have sex. So in my comic, I actually portray this by drawing a window, which I colored black, and inside the window I put several words that sort of indicate movement of bed. To je vlastně celý ten problém, protože paní Paroubková se cítila, teda podle toho, co vyprávěla u soudu, nebo u všech soudů, ke kterým došlo, tím dotyčným okénkem černým velice šokovaná a údajně jí to neudělalo vůbec dobře a mohla dokonce i přijít o dítě a právě proto nás prý mohla přijít o dítě podle ní a právě proto mě tedy a časopis žaluje a chce omluvu a nějakou náhradu. So according to Mrs. Paroubková, the black window, the black part of my comic was not suitable, and that she felt shock by that part of the comic, and she said that it was very emotionally distressing and could have possibly led to a miscarriage. So this was basically the reason why she decided to sue me and sue our magazine, and she demanded an apology. You know, as an American, I find this outrageous because public figures give up their right to sue for this kind of stuff. I can draw whatever public figure's having sex that I want. A jako Američan tohle zadávám úplně šílený, protože jako kreslíř si můžu nakreslit jakoukoliv osobu chci a můžu si nakreslit lidi, kteří mají spolu sex a je úplně jedno, jaký lidi se jedná. This is actually the second time you've been sued, and the first time the court found against you and forced your magazine to print an apology. Tohle je ve skutečnosti druhý případ, kdy jste byl žalován. Poprvé vás český soud shledal vinným a donutil vás, abyste v podstatě vydal omluvu. Can you tell us a little bit about that one as well? Můžete nám tak říct něco o tomhle? O tom prvním.
To byl, nechci říct podobný, no, vzdáleně podobný případ. Bylo to před pár lety, kdy tehdejší ministr, bez portfeje, překládá se to, nevím, tehdejší ministr vlády se v médiích chlubil tím, kolik má milenek a že je playboy, že je krásný muž. This case was slightly similar to the second one. It happened a couple of years ago, and it was related to a minister without portfolio who went into the media and he was boasting about the number of lovers he had and how handsome he is. Načež jsem na jeho slova zareagoval tím, že jsem ho znázornil tak, jak on leží v posteli, připravený přijímat zástupy milenek a holt byl nakreslený v rouše Adamově, nahý a připravený. So I draw him in reaction to these reports. I draw him lying on bed, ready to welcome droves of lovers, and unfortunately I drew him naked and very ready. Načež tvrdil teda, že se to dotklo jeho cti a místo toho, aby mě poděkoval, když to řeknu v nadsázce, za to, že jsem ho obdařil velkým přirozením, tak nás, nebo mě teda jako autora žaloval plus časopis u soudu a světe div se vyhrál i u toho nejvyššího soudu s tím, že teda jsme opravdu se dotkli jeho cti, že to už bylo údajně za hranou. So he felt it was over the board and he was personally insulted. And instead of thanking me for showing him with large proportions, he got really angry and he sued the magazine and he sued me, and the court decided that really this particular drawing was over the board and that he deserves an apology. Do you think that there's an effort among government officials to want to chill the cartoonists and draw a line over which you cannot cross? Myslíte, že existuje nějaká snaha například mezi českými politiky, aby byla vytvořena určitá hranice, přes kterou by kreslíři nemohli překročit? Je to nějakou dobu nazpátek, teď už poslední 3-4 roky zpět už se to neděje vůbec, ale právě za premiéra Paroubka ty snahy byly hodně silné. Jo, není to o tom, jestli je z levé strany nebo z pravé strany. Je to vždycky o dotyčném jednom jediném člověkovi a jeho egu. Takže 17 let byl absolutní klid od pádu komunismu a najednou se objevil člověk, kterému to strašně vadilo. So for the last couple of years, for the past, say 4 or 5 years, it's been pretty okay. I could feel I could feel these kind of tendencies during Prime Minister Paroubek's rule. It's really about ego. For 17 years after the fall of communism, it was pretty okay. Then Mr. Paroubek came to power, and I could really feel that there was a pressure to put the cartoonists in line. But for the time being, for the past 4 or 5 years, it's really been okay, and I don't really feel any of these pressures. So, in the case of this, the trophy wife of the Prime Minister, she is continuing to appeal her case to court in the EU after losing in the Supreme Court. That's more a matter of just one lady who's driven crazy mad, continuing to fight on because she's so angry. V případě tady té druhé žaloby, která teď bude asi pokračovat k soudu ve Štrasburku, tak je to skutečně spíš případ, řekněme, ženy, která se hodně naštvala a která má potřebu to prostě dotáhnout až do Evropského soudního dvora. Ne, já samozřejmě ji do hlavy nevidím. To ví jenom ona sama, ale já jsem přesvědčený o tom, že ona začala soud, o kterém si myslela, že je zviditelný. Že se zviditelný. Mám znova začít?
Takhle, já jsem přesvědčený, ač nevidím do jejího uvažování, že je to případ ženy, která myslela, že zviditelní tím sebe, zviditelní tím především svého manžela a stranu a ve volbách tím získá nějaké body. Jenže I think this was really a case of a woman who was hoping by starting this court that she would make herself, her husband and the party more visible. Jde o to, že vlastně čas běží, volby už jsou dávno pryč, manžel volby prohrál a tak dále a ona teď zpětně, když vidí reakci veřejnosti a reakci novinářů jiných, kteří se smějou tomu, co ona vlastně zažalovala, tak už to hraje na to ohromné naštvání a na to, že se to dotklo jejího těhotenství. Ale počáteční problém byl v tom, že se chtěla zviditelnit hlavně. So now the elections have passed, her husband he wasn't elected, now the possible motivation behind her endeavors is to sort of this court proceeding to express her anger, and she's playing it on her pregnancy, etc. But really, the original reason behind her going into the court was to make herself and her husband and her party more visible. Well, it seems to me that if you can make politicians crazy angry while at the same time making your readers smile, you're a successful cartoonist. Takže to vypadá, že když vlastně svojí prací naštvete hodně politiků, ale rozesmějete spoustu lidí, že jste vlastně úspěšný kreslíř. Děkuju. Já nevím, snad jo. Každopádně je to o tom, že když se ten politik dotyčný naštve, což je až vlastně druhotný jev, protože mně jde vždycky o pobavení čtenářů. Ale když se čtenáři pobaví a politik se naštve, tak co víc si přát. To je to, proč pracuju. That's true. If the reader gets amused and enjoys reading the comic or reading the cartoon, and the politics get angry, which is usually only a secondary thing, I'm quite happy because I'm doing it for the readers. I'm not doing it for the politicians. Excellent. Well, I'm going to post copies of these cartoons. You'll send them to us so we can put them in the blog along with this, and we'll add a little bit of explanation, and I expect it to be very entertaining. Tak já si dovolím, pokud mi pošlete ty vaše kresby, tak já to určitě pověsím do svého blogu a určitě k tomu dodám další detaily a myslím si, že to bude velmi zábavné. Bude mi velkou ctí a nevím, co k tomu víc říct. No. Opravdu doufám, že se potkáme v Americe. Oh, excellent. Well, I think it's outrageous that the government sues cartoonists at all, no matter what they draw. Public figures simply should not have the right to sue over depictions in the press, no matter what they are. Já myslím, že je jako téměř šílené, když si veřejné osoby dovolí žalovat kreslíře. Jsou to konec konců veřejné osoby a jsou viditelné, takže by jako neměli by to brát jako součást své práce. Přesně tak a hlavně je paradoxní to, že my si je platíme ze svých daní, tak jak říká Daryl, takže vlastně jsou to osoby, které by v uvozovkách ale přece jenom měli poslouchat nás a naslouchat nám a ne nás žalovat za náš názor. I completely agree. I think it's outrageous that these politicians are actually paid from our taxes. They actually should be listening to us and not sue us for things that we tell them. Excellent. Anything you want to say to the American cartoon fans? Něco, co byste ještě chtěli říct americkým fanouškům kreseb a kartunů? To je na nějaký velký poselství. That should be a huge message then. Well, I tell you, I appreciate you fighting the good fight for cartoonists to be able to draw large genitals on politicians everywhere. Musím říct, že si velmi vážím toho, že za všechny kreslíře bojujete a mohli kreslit velké genitálie na všech dárcích po celém světě. Já moc krát děkuju a jsem rád, že žijeme ve svobodné zemi, alespoň tak to vypadá, ale myslím si, že Spojené státy americké jsou
svobodný opravdu v tom, že člověk může vyjádřit absolutně svůj názor. Možná, že se k tomu blížíme taky, nevím. Thank you very much. I have to say that I'm really glad that I live in a free country, but I have to say that Americans probably are a little bit further ahead of us because they can basically really say what their opinion is. Excellent. Don't let them chill you, Stepan. Keep fighting the good fight. Tak, je potřeba bojovat. Nenechejte se zastrašit. Tak. Thank you much. Děkuju. Bye.